Tomáš Staněk 21:48 na úvod sezóny, tak to se asi bude hodnotit velice dobře. Jo, tak asi cíl byl hodit za 21, aby to nebyla nějaká ostuda, protože ty tréninkové parametry se mi zvedly téměř všechny. A jsem rád celkem, že jsem i v rozcvičování hodil pěkný pokusy. Z místa za 18 se mi hodně dlouho nepovedlo, takže je vidět prostě, že ta síla tam je, dynamika bohužel ještě ne, protože ten pokus nejdelší stejně nebyl dodělaný. Ale i tímhle hodit 21,5, myslím si, že nemůžu být nějak nešťastný. No. Vám hodně těch pokusů létalo do té sítě, jako kdybyste přetáčel tu otočku, tak co to znamená směrem k technice? Znamená to, že jsem ještě takovej z posilovny, celkem takovej jakoby silově zatažený. A první závod, no, takže prostě bylo to mizerný, ale na tomhle kruhu jsem vlastně byl poprvý, my na Strahově máme trošku pomalejší, takže mě to přetáčelo, nebyl jsem na to úplně zvyklý a dělal jsem tam chyby, no, takový váhavý začátky a pak, když to pročekám a tenhle mě dotočí, tak pak bohužel to skončí takhle, no, jsem rád, že tam nikdo neběžel, že zrovna pořadatelé dali pauzu všude, protože bylo by to špatný a zbytečný. Tušíte, jak teď bude vypadat váš další program, co se týká halové sezony? Tak ladili jsme s Helenou Fibingerovou závody v Ostravě, na Hvězdech a pak nakladně se představím a pak ještě asi Torun, no, takže otestovat před Evropou a takže teď bude nabito. Díky moc a hodně štěstí. Taky díky.